a dáme si prdčasí a krkočasí v naší rubrice počasí. O ochlazené planetce jsme se o prdech a krkání ještě pořádně nebavili, ale diskuzi o nich otevřela liberálně demokratická vláda Nového Zélandu. V roce 2003 byla tzv. daň z prdů hospodářských zvířat rychle zavrnuta, ale nyní byla diskuze obnovena v rámci celosvětového fenoménu, který představuje touha po poručení větru dešti a ochlazování naší planetky pomocí nových daní na 100 let dopředu. Planetka má totiž strašně ráda daně a díky jejich zvyšování se ochladí sama myslí si někteří tito zelení liberální demokraté. V zemi pána prstenů prý 80% emisí metanu tvoří hospodářská zvířata. Jejich prdíky a krkání tak doslova přímo oteplují naší planetku. Tomu je potřeba zabránit. A tak se pracuje na zavedení emisních povolenek na prdy a říhání zvířátek. Zvýhodnění budou ti hospodáři, kteří budou zvířátka krmit žrádílkem, po kterém krkají a prdí méně. To samozřejmě o dost zdraží masíčko, což veganům, kteří zřejmě tvoří většinu mezi zelenorudými aktivisty, nevadí. Levnější to také budou mít ti, kteří se starají o okolní lesy. Zajímalo by mě také, co se stane, když nějaký hospodář prostě tvrdohlavě odmítne ty povolenky platit. Obejdou snad úředníci nezaplacená hospodářská zvířata. Zacpou jim ty jejich prdící a také krkací otvory? Budou tak nad Novým Zélandem létat ovči nebo kraví balonky? Nebo to budou muset asi pro dost všech veganů pozabíjet pod rozbou vězení? Děkuji vám za sledování této reportáže. Tohle ale není všechno. Pokud si myslíte, že podobná videa mají pro vás informační či jakoukoliv jinou hodnotu, podívejte se na web www.incorrect.cz, kde najdete všechna videa z mojí tvorby. Dejte webu odběr e-mailem, ať vám žádné další politicky nekorektní zprávy již nikdy neutečou. Pod odkazem, který najdete v popisku, můžete samozřejmě zdarma zhlédnout celý díl politicky nekorektních zpráv z tohoto týdne.